Čusa ze Šivrejka a dneska tady Šivrejko, dneska se společně podíváme na jednu novou hru, která vám teďko vyšla na Epic Games Store, Atomic Robs. A ta hra je luxusním spojením dvou takových žánrů, v podstatě farmaření, zároveň zabíjení nějakých různých monster, kdy v podstatě je taková předělávka Stardew Valley v podstatě, ve kterém my v podstatě budeme teda farmařit, jak jsem říkal, ale zároveň budeme muset ty naše věci, co tam vypěstujeme, budeme muset chránit od monster a bude to hodně těžký. Já jsem to chviličku hrál, docela dost mi to bavilo a hlavně tuhletu hru jsem viděl na Gamescomu a viděl jsem, že jako fakt jako to dobrá hra, hned jsem se na to těšil, takže jsem si říkal, že bych to rovnou hned natočil, jak to vyjde. Takže teď to vyšlo, jdem se do toho pořádně vrhnout. Pokud se vám bude velký líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude třeba řekněme 300 likeů, tak natočím další pokračování, je to jenom na vás a jdem se to pořádně vrhnout. Jinak, abych se přiznal, ta hra je hodně těžká, abych se přiznal, protože jak to říct, vy máte prostě takovou postavičku, která prostě neustále střílí kolem vás, ale máte jenom 4 životy. Když ty životy prostě promarníte a umřete, tak se všechno zresetuje a váš postup je v hajzlu, což je totálně na prd, že žádný respawn tam není. To je fakt na prd, ale třeba někdy v budoucnu se ten respawn přidá. Nicméně, my tady na začátek si takhle vezmeme košíček, kde získáme teda 4 brambory. Já si musím samozřejmě nejdřív tady udělat nějaký ten pozemek, nebo pozemek, nějaký ty, nějaký to políčko, kde teda můžeme tady krásně zasadit, že jo, ty naše brambory. Tak, máme to. Teď si samozřejmě vezmeme vodu, zalejeme si to a koukám, že už tady po mně začínají nějaký stvůry něco házet, což není moc teda jako dobrý. Ale dobrý, zatím tady musíme teda zalejt teda to naše políčko, když to necháme zalejt, tak musíme se vyhybat furt neustále. Zalej to hezky pořádně, díky. Tak, tam už to chce zase zalejvat, takže já si rovnou jdu pro další vodu. Paráda. Myslím si, že dvakrát to musíme zalejt, aby to teda vyrostlo, takže během chviličku by to mělo být. Tak a tady už máme teda první monstra, který už teda můžeme zabíjet, z kterých teda dostáváme nějaký takový mozky, nebo já nevím, co to v podstatě je. Abyste přiznal, vůbec fakt jako nevím, co to je. No a my v podstatě musíme přežít do, vlastně do večera, aby jsme... Ou, a už jsem o HPčko méně, to je fakt paráda. Já jsem v tom fakt degeš, já se prostě neumím vyhybat, což je prostě na prd. My musíme teda přežít do dalšího dne. A v podstatě tím, že přežijeme, tak získáme jakoby další prachy a budeme moct dělat další věci, budeme se moc to i různě upgradeovat, budeme tady moc třeba se i vdát. Ano, můžete se tady vdát, protože jste holka. Nicméně, my si tady sebereme ty brambory, získali jsme další jednu bramboru, takže bychom si ji mohli rovnou teda zasadit. Takže ji tady rovnou hodím, paráda, rovnou si vezmu další vodu, tak tebe tady taky zabijem. Tě, teďko z toho vypadlo docela dost, vám přiznám se, hej, nečekal jsem, že tolik. Ona ji nepotřebuje vodu, koukám, jo, potřebuje. Tak, toho taky zabijem, paráda. Dobrý, to jsme máme zase zalitý. No v podstatě potom tady budeme určitě se koukat jakoby i dál, tady máte různý prostředí, tady máte poušť, tam nahoře máte ledový biom, dole ani nevím, co máte, vím, že tam na druhé straně máte normální biom, takže určitě potom se tam taky koukneme, ale teďko lidi, už konečně začíná noc, takže teďko tady budou víceméně neustále jenom samý příšery, tohoto, co tady na vás neustále útočí, tak to jsou jenom takový ty počátky, že jo, víte co, jak to myslím. Takže teďko v podstatě už musíme jenom přežít. Musíme přežít, máme tady momentálně 3 waveky, další waveka je za 30 sekund, takže ty waveky musíme jenom přežít a jsme potom v cajku, takže doufám, že to dáme, že doufám, že to prostě, že tady nějak nezhebnu blbě. Jestli nějak blbě zemnu, tak jako to bude fakt na prd. Nevím jenom, co jsou tady, k čemu jsou tyhle ty věcičky dole, jak to teď ukazuju. Jak to vždycky z nich vypadne, to fakt jako na féra nevím. Takže to ještě budu muset tak nějak plus minus asi zjistit. Třeba to, jo, fix the bridge. My tady potom budeme dokonce muset jakoby i opravovat různý mostíky, aby jsme se třeba dostali někam jinam. Protože vůbec jako v těch jiných biomech třeba dostáváte různý další věci, že jo, což je super. Takže asi tak, ale rovnou bychom se mohli kouknout i třeba i na tu novou zónu, nebo jinou zónu, abych vám to tam teda rovnou ukázal. Čušte na to, tady v podstatě v těch jiných zónách máte taky prostě takovýhle netvory. A OK, co jsme dostali. Počkej, co to je? Mapa k čestce. To je hodně hustý, počkej. Tohle to musíme zničit, takže to znič. Oh, cápek, to byl nějaký boss, ne, ty kráso. Vypadá to tak.
Ty krásu, to nejdobrý, to nejdobrý, musím ho zabít. Sabo! Ještě nějaký netopejři, ty krásu, děláte si ze mě legraci, kolik toho tady po mně jde. Jenže já nemám krumpáč, takže já bych to stejně nemohl sebrat. Dobrý, zabil jsem to. Tak, netopejry taky zabijem. Tady toho bula jsme taky. O, těch tady je! Jak si ze mě legraci, ty mouchy tady! To co bylo za mouchy? No, a je to tady. Chcípli jsme. Vidíte to? Chcípli jsme? Během chviličky úplný. Úplně během chviličky jsme chcípli. Což je docela takový docela naprvtí na té hře, abych se přiznal, že mi to tady docela jako štve. Že tady nemáte žádnou možnost respawnu nebo cokoliv. Že třeba byste aspoň teda, já nevím, ty brambory by se vám ztratily, nebo já nevím. Nebo já, je možný, že potom si tady potom můžete jako zvyšovat ty HPčka, jo? Nebo aspoň by mě zajímalo, jak si ty HPčka můžete nějakým způsobem doplňovat. Protože to tady třeba taky vůbec nevím, jak se dá jako dělat, jo. To je pěkně na prd. Pěkně na prd vám řeknu. No, snad na to v průběhu třeba videjka ještě přijdem. K čemu toho to je? O co, že tady tohle z těch monster třeba můžu jíst? Tady máme to, tab. Tabem můžeme jít jakoby do takového menu, ale já tomu tady teďko zkoušet nebudu, protože ještě mi tady někdo zabije, já už to úplně totálně vidím. A vidíš, tady třeba už zase po mně jde další cápek, dobrý. Sebere si vodu další. Tak, máme první bramboru, farming. Jíčko? Jednička, jednička, nemůžu si mu tady přidat nic, což je celkem škoda. Tak pojď, vylez ven, vylez ven. Nice. Tak, další mrtvola. Úžasný, úžasný. Jinak tady máme takovýhle jakoby věci, různý info a podobně. Info screen, tabem, to jsme nechtěli. Chain scroll, taky ne. Move, shoot, farm, harvest, inventář je kvéčkem nebo éčkem, jo. Což já v podstatě nemám, jo, nic. Tady koukám, že jsme sebrali jednu bramboru, takže tu bramboru rovnou zasadíme. Seberem si vodu. Tak, super. Počkám si chvilku, tebe já tady zabiju. No děláš si legraci, už mě zase hitnu. Když jsem byl kousek od něj. Jenom malinkatý kousíček. A ono mě to stejně hitlo, to je strašný. Dobrý, za 30 sekund máme noc, takže budeme zase muset... Děláš si fakt sradu ze mě. Já prostě jdu naproti němu a vždycky prostě chcípnu, to je... Fakt jsem retard, lidi. Fakt jsem retard. Opravdu hrozný v tomhletom. Tak, tohoto teda necháme zalejt. Tak, tebe já zabiju. Díky moc. Tebe taky zalijem, zabijem, zalijem, to je jedno, jestli zalijem nebo zalijem už. Tak, vezmu si vodu a díky moc, máme brambůrky další. Tak, další mrtvola. Tak, a je to tady. Máme tady noc, tohoto teda můžeme asi jako vyčistit, v podstatě to je jedno, jestli to vyčistíme nebo ne. Protože teďko se tam nic dávat nebudeme, žádný věcičky, žádný rostlinky. Teďko prostě jenom musíme přežít. Jenom přežít, nic víc, nic míň. Doufám, že se mi to tentokrát teda podaří. A třeba někde v obchodě tam potom najdeme možnost, jak se vyléčit. I když teda pochybuju, protože já jsem to předtím hledal a nemohl jsem nic najít. Což je pěkně na prd, abych se přiznal. Jako si vemte, že chcete si prostě vyhýlovat hápka, nemůžete! To je nejvíc na prd. Tak, další wavka se chystá. 3, 2, 1. Wavka, prosím, druhá wavka je tady. Tak, už jdou. Králící podělaný. Nice. Tady mám nějaký slizáky. Nějaký slimy jsem tam měl, ale dobrý, nic mi neudělali. Je to v pohodě. Za chviličku budeme mít dát další wavku a jsem na to celkem zvědavý, jestli tentokrát přežijem, nebo ne. Já si myslím, že teďko jo, teď už si dávám větší pozor na to uhybání. Takže... Aspoň něco. A bude to v pohodě, hele. Třetí wavka. Za chviličku máme teda ráno, za 30 sekund máme ráno. Musíme teda přežít. Tak, dobrý, teď jsem málem dostal hit. Slima vezmem, nice. Pojď. Dobrý, nice. Já myslím, že v pohodě. Že jsme přežili. Pokud se teda nemýlím. Teď koukám, že nahoře teda máme teda nějaký ice biome, ale to musíme potom fixnout ten bridge, takže... Bohužel to zatím teda dělat nemůžem. Ale jak nevadí. Určitě se tam potom nějak podíváme, jsem na to hodně zvědavý, já jsem tam nebyl, jo, ještě. Ani dole jsem nebyl, co vůbec dole?
To vypadá jako nějaký ten, jakáka džungle nebo něco takovýho. Je, hele, máme tady tu helikoptéru, která nás v podstatě donese právě do toho města, takže ve městě prostě odevzdáme brambory, za to dostaneme prachy, nebo za to dostaneme spíš takhle další brambory, to vidíte tamhle nahoře, že jo, nade mnou to vidíte. Paráda, to můžeme zavřít. Máme jich 15. Tak, a teďko si můžeme samozřejmě vzít nějaký věci. Tady si můžeme koupit různý věci, jako třeba pickaxe, nebo desert seedy, nebo... Počkej, to jsou desert seedy, to jsou plain seedy, jasně. Tady si můžeme koupit, že jo, samozřejmě i ten repair materiál, takže potom můžeme opravit nějaký ty mosty. Což mi teda zatím teda jako asi nepůjde, když to stojí stovku. Ale... nikde tady prostě nevidím, že bych si tady mohl upgradeovat hápka. To tady prostě není, tady máme třeba rusty SMGčko nebo shotgunku, to si potom taky určitě někdy koupíme. Tady můžete koupit si jedno hápko, helfko prostě. Jenom problém je v tom, že to stojí nějakou růži, jo, not enough roses. A ty růže prostě já nevím, jak získat. Tady, když chcete poflirtovat s nějakým cápkem, tak dostanete, musíte mít 3 růže, jo. Nebo s nějakou holkou, s nějakou růže, taky. 3 růže. A já prostě růži nemám, takže asi tak. Hele, jdeme teda zpátky. HPčka máme furt stejný a nemůžeme momentálně nic zasazovat, protože nemáme žádný semínka. V tom případě půjdeme teďko sem zase. Trošičku to tady vyvraždíme. A koukám, že tady jsou nějaký bedínky. Budeme muset evidentně asi pozabíjet tady ty netopejry nebo něco, protože jinak se asi nikam nedostanem. Tady tyhle ty králíky zabijem. Tak, pojď, zabijem to všechno. Musím se jenom vyhybat, což je prostě největší problém. Pro mě teda alespoň. Jaj! Dobrý. Dobrý, vzal jsem si něco, nevím, co jsem si tam vzal, nedával jsem pozor. Což je teda pěkně na prd, tady ta sršeň, ty kráso. Nedával jsem pozor, což je fakt na prd, ale tak hold, co se dá už dělat, no. Hold, co už. Tak, co tady jinýho můžeme sebrat? Zatím teda jako nevím nic moc teda. Tady máme něco, nějaký strom. Nevím, jestli jsem ještě tohle musím zabít. Aha, hej, pickaxe mám. A HPčka. Ne, růžičku! Dostali jsme růžičku, nice. Paráda, takže máme růži. Za což jsem teda docela rád, abych se přiznal. Tak, tady teda nic není, tady nemůžeme získat nic, tak tu sršen, to musíme zabít. To mě fakt triggeruje, že tam furt neustále ta sršen kolem mě běhala. Tady můžeme zachránit tu veverku, koukám. Tak, veverka utekla, nevím, co se mi stane tím, že když zachráním veverku, to fakt jako nevím. Co za to dostanu, hej. Ale koukám, že mám dost semínek, takže bychom vlastně mohli už jít jakoby zasejvat. Já tady ještě ale zabiju asi ještě tenhle ten strom. Jeden. A získali jsme za to zase nějakou další věc. Hele, golden chest map zase. Tam to vypadá, že zase nějaká golden chestka, ale já se na to teďko vykašlu, protože za chviličku je noc, což je pěkně na prd. Zasadíme si růžičku. To určitě za prvé. Zasadíme si růžičku. Nice, máme růžičku. Vezmi si tohleto. Zasaď si rovnou i další věci. Tak. Tohleto, kukuřičku si dáme. Hezky to udělej. Tohoto zabij. Díky. Potřebujeme tohle zabít. Mám jedno hápko, musím si dávat sakra velký pozor, ty kráso. Fak je to na prd. Sakra, podělaný králíci, tohoto není dobrý. Nemám ty králíky rád, když po mě neustále tady střílej. A zvlášť tohoto už je den 2, že jo, takže už bude daleko těžší, si myslím. Tak, tady si zasadíme další kukuřici a už zasazovat teďko tady nic nemůžeme. Potřebujeme teda více tohodle, více vody. Takže to hezky teďko zasel. Prostě... Víte, co prostě myslím? Ne zasel, ale zalej. Debil. Toto je dost dobrý. Mám tady nový wavky, nový nepřátelé tady budou. Tyhle ty to házej, že jo? Yes. Dobrý. Kdo to tady sakra? Jo, to fakt házej tady ty cápci. Dobrý, mrtvej. Oni mi to sežerou!
Nechte moji růžičku! Dobrý kebič jsem teďko tady udělal. Oni mi chtějí sežrat růžičky. Ne, do hajzlu! Boha! Total 15. To si děláte legraci. A zase jsem z Hebru! To je prostě nejhorší lidi, hej? Takže super. Zase můžu začít od znova. Toto je asi nejvíc nejhorší hra v tom stylu, že to je něco jak Dark Souls. Zhebnete a můžete dělat všechno od znova. To je, já tady to budu rageovat nějakou dobu. Ale myslím si, že určitě bychom z toho mohli natočit někdy další pokračování, protože ta hra mě baví. Už jen z toho důvodu, že to je prostě farmaření a zároveň teda chrání prostě nějakých svých vašich dalších věcí. Ale je to hodně těžký. Je to hodně těžký. Nicméně, já si myslím, že tohle by jako ukázka stačilo, pokud byste chtěli další díl, ve kterém bych se teda už konečně snažil. Fakt parádně snažil. Tak nezapomeňte hodit like a uvidíme se někdy příště u dalšího videjka. Mějte se. Čus.